nejsem žádný cabe. Můj life cool shit, nový boty cool fit. Jeden káře okna dole, z okna je můj shit. Že bude život takovej, jsem nemohl tušit. Jestli chceš něco zažít, můžeš si ho půjčit. Můj life cool shit, nový boty cool fit. Jeden káře okna dole, z okna je můj shit. Že bude život takovej, jsem nemohl tušit. Jestli chceš něco zažít, můžeš si ho půjčit. My jsme teďka právě dojeli do Rigy, před chvilkou jsme byli na obědě, teďka mám kávičku tady, máme ještě chvilku před odletem, takže tady chillujeme a za chvilku se vidíme v Tampere. No a trošku k tomu, proč vlastně jdu do Tampere. Vlastně v rámci školy jsem se přihlásil na brandingovou soutěž, něco v tom smyslu. Prakticky tam jdeme soutěžit společně s dalšíma studentama z Belgie, z Nizozemí. Myslím, že z Finska tam jsou taky určitě studenti, když jsme ve Finsku, ale zjednodušeně je to multinárodní event, multinárodní soutěž, kde budeme pracovat. A ve finále mě tam snad zbyde nějaký čas na to se podívat okolo, udělat si z toho takový vlogísek, navštívit finský gym a finskou saunu hopefully. A no, mám velké očekávání. Finsko, na to jsem se těšil dlouhou dobu. Tady ty skandinávské země se mi strašně líbí, takže na to se těším. Bitch, I'm 21, but I still walk around with fake ID. Cuddle with the homies, want you stand by me. Stick, egg free, baby, pay my fee. Let me... Absolutně netuším, na co máme výhled. Jdem to zjistit. To asi úplně nebude. Potom to bude dovnitř do toho centra. Počkej, jak to otočím? Máme krásný výhled na absolutně nic. Na sídliště. Hodně sídliště. Já tady prostě chodím po fucking obchodáku s vajíčkama, protože jsem si nevzal žádný batoh, ty vole. Anyway, už jsem dostal pár tipů od místních domorodců na nějaké gymíky, takže se těším. Tak mi bylo řečený, že chtějí 20 € za fucking day pass do gymu, ale ten gym vypadal jako moc pěkně, jo? Ale 20 € se mi za to dávat teda nechce, když mám ještě vajíčka a nemám na sebe hadry. Takže jsem od tam zdrhnul. Pořád budu hledat fitness centrum. Spolužáci říkali něco, že tady mají nějaký jako nový, který se jako zajíždí, že tam jako mají 14 dní zdarma nebo co, tak nad tím docela přemýšlím. A no, už mě nebaví tahat ty vajíčka, ty vole. Je to šílený. Ale zase mi nechce jít na pokoj, abych si tam jako hodil vejca. Tady borci smaží Pokémony, ty vole. Tady je Lidl. A já jsem nemohl najít při tím tom předchozím obchodáku, jsem jiným obchodáku, by the way. Jsem nemohl najít supermarket, píče. Tady je Lidl, OK, dobrý, učím se. Je to v pohodě. Jinak to bylo takovýhle vlogísky. Nevím. Možná mluvím moc nahlas, pač má sluchátka, má tam hudba. Lidi se na mě dívají. Venku, je zima, ale jsem línej si zapnout bundu. Zapnu si za chvilku. Ale tady na takovéhle ulici bydlíme. Je to krásný, i že já jdu na špatné straně ulice. Já jdu. Tady jezdí kola. Bože. No, tady je jeden nákupák a tamhle druhý nákupák. Nevím, jestli to jde vidět. A my bydlíme někde tam nahoře vedle té arény. Tady jsou šaliny. A já se tady budu muset otočku ještě jednou bez těch vajíček, páč já si fakt přijdu jak totální retard. Prostě proč jsem šel nakupovat teďka? Jsem se nechal strhnout svým spolubydlícím. Absolutně nikdo tady nechodí na červenou, což je strašně divný. No tak dobře chodí. Ale většinou těch Finů jsou taky jako zodpovědní. Já se tady přijdu úplně jak buran, že tady chodím se sluchátkama, křičím do telefonu, chodím na červenou a nikdo s tím nic nedělá. Hele, tam je nějaký putka, tattoo, piercing. Tak možná udělat tetovačku. Ne, sranda. To je takový pěkný sloup. Prostě kus kamene a tam je takový pěkný kostelíček. To až se si teda bude světlo, tak to vyfotím. A jinak zatím chilluju. Veď hlad nemám, ku podivu, ještě musím najít to fitko, no. Páč 20 € je strašně moc. A tam ten druhej, tam musím dát 200 € a dostanu nějaký fucking chip, že to je jako 24/7.
Takže tady jsou prostě 2 fitka, které jsou úplně k ničemu pro mě. Takže musím hledat dál, no. Tady ještě u té železniční stanice by mělo být jedno, takže to mám taky blízko baráku. Takže tam se půjdu za chvilku podívat asi. Jen skočím domů, vezmu batůžek, hodím. Já jsem si řekl, že půjdu do Fosilky. A tady skončil nějaký hokejový meč, takže tady je mrtě moc lidí. Dobré ráno z Finska. Jsme na cestě do školy, je to šílený. No, zase není tolik, ne? Jen je to zima. Koloběžek, to je tak koloběžka na hlavu nebo kolo na hlavu. Crazy. Hello, tohle je den druhý z mého vlogisku. Včera ve finále jsem jenom přijel, nakoupil si, zapsal se do posilovny, šel jsem do posilovny, dal jsem si saunu, něco jsem snědl a šel spát. Pak jsem byl unavený z toho letu. Každopádně dnešek už byl zajímavější, prošel jsem si celou pro akademii, což je vlastně tady vysoká škola nějaká, díky které tady jsem teda. A zatím teda mám štěstí na Finy, páč narážím na jenom pozitivní Finy. Až na jednoho pána, který mě úplně jako odignoroval a šel do prdele, tak jsou všichni jako docela friendly, což je ku podivu těm severským zemím se nečekal. Každopádně, hodně lidí si myslí, že to je drahé jídlo. Já jsem hantil slevy jak důchodce v Kaufu, ale mám pocit, že to tady není zase tak levný, drahý, jak si lidi myslí, že to je actually affordable i pro studenta, což je příjemné překvapení. Každopádně dneska jsem měl krásný push day a ty sauny jsou fakt skvělý musím jako přiznat. Hlavně ty lidi v té sauně, oni jako někteří si nechcou povídat, ale někteří přijdou a začnou si povídat, což je kinda refreshing. Ale na to, že je něco okolo dubna, vlastně prvního je dneska, tak je tady docela teplo. Respektive tady chodím jenom v takovém víkendce a myslel jsem si, že tady budu mrznout, bral jsem si dokonce dva kulichy a jedny rukavice. Pak jsem si představil Finsko, že ještě k tomu jsem žil na severu Finska. Tak jsem si představil, že tady budou závě sněhový pomalu a že tady budu mrznout a myslím, že má opalujem skoro, ironicky. Dneska jsem toho moc neviděl ono je to takový hodně industriální město, ale zítra se chci trošku víc podívat, třeba vezmu kameru sebou. Akorát je to občas trošku takový problém, páč skrz tu školu musím být od 9 do 5 na té fucking škole, což mě tolik prostoru nedává. A zítra si možná hodíme nějaký review fitka, nebo zkusím tam vzít kameru a ukázat to trošku a možná pokecat, takže to byl takový rychlej vstup z druhého dne. Další zajímavá věc je, že fakt Finové jsou pišní na to, že jsou Finové a že fakt jako saunujou, někteří v zimě saunujou každý den skoro. Zatím každý Fin, kterého jsem se na to zeptal, tak jsem se zeptal, že is sauna your daily bread a oni, že jo, in winter it is. Jako, mají ku podivu většina z nich má strašně dobrou angličtinu, hodně jsou tady populární kola a koloběžky, což není úplně příjemný, když chodíte po sluchátkách a najednou, že zoom. Jo, takže to je trošku unlucky, ale jinak zatím jako na červenou ku podivu strašně moc lidí nechodí. Já se cítím občas jako buran, když jdu na tu červenou. Oficiálně jsem nešel na červenou, to byl samozřejmě výmysl pro video, co spadlo do oka, ale jako, sakra, mohl by ten Discord přestat pípat. Každopádně je to tady hezký a zatím se mi tady líbí, uvidíme jaký bude den třetí. Pátek bude krizovej, protože pátek odlítám v 5 ráno. A kdo ví, kdo zná mě, tak ví, že nerad stávám. Honestly, nikdy jsem samotný tousták nejedl. Není to tak špatný.
když člověk potřebuje trošku zasytit a má velký hlad po celém dnu. Každopádně den číslo 3, středa. Za náma skoro, říkal, že jenom gym a ještě jsem se chtěl jít projít, takže na to se mrknu, to se těším, to je sranda. Jak nic zajímavého se tady neděje, prostě taky industriální město, to tam pere. Je to zajímavé, jako, je to zajímavý tajná kultura, ale zase tak zajímavý to není. Všeobecně Tampere je takový jako hodně industriální město a hodně připomíná Zlín, by the way, na té veži jsem nebyl, ale byl jsem u ní. A tady je fucking Luna Park, crazy. Další crazy věc, oni mají absolutně retardovaný výtahy. Já musím šlapat ty skurvený schody, jen protože nechápu, tam nemáš tlačítko na přivolání výtahu. Tam máš digitální displej, kde máš jakýkoliv jiný číslo, než je 5. patro, nebo 32, což je naše jakože číslo pokoje. Takže musíš šlapat. Nechápu ty schody, teda ty výtahy tady, je to divný. Asi jsou na ně moc moderní Finové. Nějakým způsobem se stala taková věc. Mně se videa ze 4. dne smazali. Což nevadí, strávil jsem 11 hodin v Rize na airportu a v 5 ráno jsem stával, takže jsem vypadal úplně otřesně. Nemohl jsem spát, takže jsem prakticky prospal půlku dne. A předtím, protože jsem věděl, že neusnu, protože stávám v 5, takže jsem pak šel cvičit ve 2 ráno a točil ten vlog v 2 ráno. Každopádně to všechno hodíme stranou, teďka nás čeká room tour gymu a pak už je to konec lobísku, takže to ještě zatní zuby, vydrž, podívej se na finský gym a jedem dál. No, basically jsem tady v tom gymu ve Finsku. Byl takový menší room tour, nebo to vypadá dneska rest day, takže necvičím, takže si to můžu ukázat. Začneme tím nejdůležitějším a to je samozřejmě hasicí hadice, kde vlastně, když vám vlastně hoří lítka, tak vlastně tady se chodíte schladit. Tady máme celou lineu zrcadel, tam jsou jednoručky, tady jsou nějaký reky, tam jsou reky. Všeobecně to tady není moc dobře úplně jako pousklízený ani uspořádaný. Což je trošku škoda, ale zase člověk si ten workout tady najde. Najde si dost věcí. Některé stroje jsou třeba trošku víc jiný než nezvyk, některé jsou třeba lepší, některé jsou třeba lepší míň. Je to hodně složitý a hodně individuální. Důležitý je, že tady mají nějaký ten solidní základ, plus teda ještě tu je taková jakoby dráha, kde vlastně člověk může mít kletiku tahat sami. A pak pozor, tady je vedle mě kardiozóna, to jde vidět, ale tady toto je jako masterclass. Toto je taková ta středověká valcha, když si potřebujete vyprat po sauně. Jo, ještě to je sauna v posilovně. Ne, finský gymy jsou jako moc rozdílný oproti těm českým, nebo tak nějak. Jako stal se fakt neuvěřitelný průser, že já fakt nemám jako zbytek těch kontentů. Já jsem pak ještě točil něco na letišti, samozřejmě nějaký jako pozdravy do videa a takové věci. Já to už v telefonu nenajdu to ani na Snapchatu, nenajdu to ani na Google Driveu, některé ty videa jsou ze Snapchatu, pak jsem to vlogískoval tam. Nevím, jestli to moc poškodí tu kvalitu, doufám, že ne. Každopádně to byl nějaký můj trip ve Finsku. Mně se to líbilo, pokud máte někdy nějakou možnost jít na nějaký Erasmus nebo někam do zahraničí, já bych to využil už jenom kvůli tomu, že to člověka přivede na jiné myšlenky, někam se podívá, má aspoň cool storyčko na Instači a donutí ho to trošku vystoupit z takové komfortní zóny a to je vlastně ve finále jediné, co musíme dělat v tom životě, že zkoušet nějaké nové věci a chodit ven z té komfortní zóny. Děkuju moc, že jste se dívali, arrivederci, mějte se krásně, skladejte básně a nezanechte mi srdíčko, lajčík, odběr a všechno tady toto, co říkají ti velcí youtubeři, to já nejsem, takže mějte se krásně a ať vám to roste.